Já to jsem na Komerskou, ale nikdo nezná. Jsem z Prahy 10 a jsem už tu. My se na ně teda asi všichni připravujeme. Jako připravuje se na ně z pozice koalice. Ta varianta, kdy to budeme řídit. Prostě jako jsme za to zodpovědní nebo spolu zodpovědní s tím úřadem, s tím tajemníkem, který by teda měl s náma spolupracovat. A nebo z pozice opozice. Tam je to ta varianta, je prostě taková, jaká je a nedá se s ní celkem nic dělat a jde tam samozřejmě spoustu věcí, jak udělat, navrhovat starostu a podobně jako věci, ale jsou to spíš jenom takové jako srandy, jako pokud jste samozřejmě vyhráli a zůstáváte v opozici, tak tam ano, je to jako relevantní, že prostě jsou tam nějaké jakoby proti návrhy, ale myslím si, že jinak by to mělo proběhnout nějaké důstojné atmosféře, ale třeba zrovna si myslím, že u nás, kdy se mění úplně celá ta koalice, nikdo z těch koaličních partnerů, co tam do těch stran, nezůstává. Takže oni jsou u nás všichni hrozně zlí a prostě teďka jako jdou do té opozice a budou asi teda hejtovat šíleným způsobem, takže se na to připravujeme a tam teda prosíme ty úplně nové zastupitelé, kteří nemají s tím zkušenosti, ať radši teda zkusí jakoby se nenechat vytočit, i když třeba půjdou do osobních věcí, tak to je taky taková jako moje rada, že prostě jednak samozřejmě ať mluví zkušení zastupitelé, kteří už trošku jako se dokážou uklidnit nad tím, co se tam jako děje a ví, že je to hra, ví, že je to pro ty kamery a prostě jako nic víc. A ať teda ti noví teda, buď ať jsou připraveni, mají fakt jako nějaký scénář, jak zareagovat. Kdyby šel někdo do někoho osobně, tak musí reagovat. To je prostě samozřejmě, nebo je lepší, když někdo jako za něj se jako postaví. Ale prostě hejtu i na mě prostě ze strany tehdejší koalice, jako je na to, že jsem blondýna a podobně. To je úplně prostě jako nesmyslný, jako jo. Takže se připravte. Někdo to blbě zvládá, někdo jako líp, jo. Takže to je jenom jako taková moje praxe, teda co byla. Jinak, když jste v koalici nebo čeká vás ta koalice, tak spolupráce s tím úřadem asi je nevyhnutelná prostě a tajemníci jsou asi většinou spolupráce nějak nakloněni, ono jim nic jiného nezbývá. Jo, prostě oni jako musí přijmout, že tam přišel jako někdo jiný a musí to akceptovat, oni by měli být samozřejmě apolitičtí, že takové to nejsou úplně. Takže to opravdu chce si udělat scénář, jak se říká nuty, tam prostě jako něco jiného je prostě se na to dívat. Před záznam, být tam jako host, být v opozici a pak najednou to řídit, jo. To prostě i pro mě to třeba byla nová zkušenost, protože je to, říkám, úplně něco jiného, prostě tam mluvit na někoho z řad, kde prostě je tam plénum asi 40 lidí a nějaká devítičlenná rada, že? Takže prostě bude to něco jiného a hlavně prostě nebude to řídit pouze ten starosta. Budu tam prostě, jsme od toho jako místo starostové, jsme v těch pozicích, takže prostě to nemá šanci uřídit jeden člověk. Jo. Takže tam je potřeba se v té koalici jako domluvit, kterou část, kdo bude prostě říkat. Někomu stačí nahodit a někdo prostě, jo, jakože stačí body, aby věděl, co má říkat. Někdo to potřebuje úplně dobrý den, jmenuju se tak a tak. Jo. Takže jako myslím si, že s náma teda zatím jako vypadá, že pan tajemník asi začne nějak pěkně spolupracovat, což je jako super. Takže jestli ještě jste s nima nezačali, což jsou všichni, tak se do toho nějak dejte a řekněte jim třeba, že budete chtít tajnou volbu, pokud oni to neví, aby se na to připravili a tady tyto věci, aby se nepřekvapovalo, aby nebyli z toho jako nemilá překvapení, myslím, tak až vyšinutí, jako jo. Samozřejmě prostě dá se i předtím, než to ustavující zastupitelstvo, tak se dá prostě nějaká informace i těm lidem říct, přijďte se podívat. Jo, prostě děkujeme znovu za ty hlasy, že prostě a takové jako máme my v plánu prostě něco takového dělat jako pozvánku a zároveň prostě pojďte klidně hned potom, prostě můžeme se popovit, můžeme do nějakého rodinčního salonku, třeba celá rada, když někdo bude. Takže to jsou takové jako vstřícné kroky. To, že je to vizitka úřadu, jak to dopadne, to jo, ale vizitka je to i celé ta koalice, že jo, prostě, aby tam nebyl nějaký renonc, aby se všechno zvládlo, prostě, když se, říkám, volí tajně, tak je to náročnější pro ten návrhový výbor,
který to musí nějak zorganizovat. Je dobré si tam do toho výboru, který, když se tomu říkáte návrhový, je to prostě ten výbor, myslím, že na magistrátu se jmenuje organizační, mám pocit, že se tam volí pokaždé na tu jednu schůzi. U nás je to tak, že se to volí na celé období a předseda tomu většinou, která se tam snaží jako dostat právníka, takže u nás to bude vycapka na člověk. Takže se už na to připravuje, teďka zítra zvládneme na úřad a tam to budeme trošku jako ladit i tady s těma to lidmi, kteří by případně mohli to vést. Jo? Nemusí to samozřejmě vést ten starosta, který dosluhuje, když se šprajcne, protože už potom bude v opozici nebo vůbec neobhájil mandát. Tak se může stát, že prostě řekne, já to nepovedu, že jo, prostě, no a co to pak stane? No stane se to, že to vede ten nejstarší člen toho zastupitelstva. Tak i na toto být připravený a mít toho, on to nemusí být koaliční, že jo, v podstatě, ale to může být i opoziční, ten nejstarší člen, nám se teda stalo, my máme to štěstí, že je to náš člověk, jako ne z Pirátu, ale z koalice, takže ho na to budeme taky připravovat. A ještě máme to štěstí, že byl v návrhovém výboru, takže jako to zná z minulého období, jak to funguje. Takže to si myslím, že jako to je super. Ano, určitě, klidně. Mluvila jsi o tajné volbě, myšleno koho, čeho? Těch personálí. Může samozřejmě být veřejná volba, může být tajná volba, záleží na to, jak se to je hned vlastně, jakoby, jak jede to zastupitelstvo, tak vlastně, když se začne volit starosta, tak vlastně se dává návrh, jestli je to otevřená nebo tajná volba. Jo, aby všichni věděli, jak budou volit. Doporučuji, že zkušenosti otevřenou nebo tajnou. Je to doporučení. Je to asi jako upřímně jako jedno, jo, protože je to záleží, jak v té koalici máte domluvu. Jo. Minule se volilo u nás otevřeně. Bylo to z toho důvodu zejména, protože Kleslová přesně chtěla jako mít ty přesně vědět, kdo je, kdy hlasuje. A v ten moment, když je to otevřené, tak si samozřejmě nikdo nedovolí, když už je to takhle domluveno, a to samozřejmě by si neměl dovolit ani v tajné volbě, že by někdo hlasoval z těch koaličních, jinak to by byl jeho průser, že jo, prostě to jako. Ale tajná je náročná pro tu přípravu, ale my třeba zrovna jako koalice prostě byla většinou a shoda, my teda ne, na tajnou, takže jako tajná bude. No, ale je to, dá se tajná udělat, aby to nebylo prostě po jednotlivých jménech, že se třeba odvolí starosta a pak my bychom chtěli, aby jakoby potom zbytek rady šel en bloc, jo? Že by se volil tajně, ale prostě na jednom hlasovacím lístku ti navržení kandidáti. Takže ne každý zvlášť. Tak uvidíme, jestli to projde, ale je to náš návrh, že aspoň by se to zrychlilo. Pokud je někdo v opozici, tak navrhuješ třeba jako z opozice prosazovat, aby byla otevřená? To může, no, samozřejmě. Může dát protinávrh té tajné, ale tady se v tomto případě hlasuje první o tom návrhu, který jakoby přišel první. Jo. Není to, jak když je to klasické jakoby zastupitelstvo, tak tam se hlasuje o protinávrhu jako první vždycky, když máš nějaký konkrétní bod. A tady v tomhle případě se hlasuje první to, co je navrženo. Jo, pak až proti nám. To nemáme ani v programu právě, že my to třeba nemáme ani v programu. Ani se nenašlo v těch materiálech, které jsme dostali, že by tam měla být oba způsobu volby, tak? To vždycky, až vlastně se začne volit. Začne se vlastně, jakoby, je to vlastně, já úplně řeknu tady, jakoby, jak by měl být ten harmonogram. První vlastně, jakoby, co budete mít v programu, je nějaké informace o výsledku voleb. Většinou to říká tajemník nebo tajemnice úřadu. Potom bývá slib jednotlivých nových zastupitelů. Potom bývá schválení programu. A potom už se jede teda zřízení toho organizačního nebo návrhového výboru, čili prostě těch lidí, kteří vlastně tam budou odpovědní za to, jak se bude hlasovat, jo? Za ty různé usnesení. Tady je to organizační na magistrátu, nevím, jak to máte nazvané vy, my to máme návrhový. Takže on se musí zřídit a musí se navolit jednotliví členové. A pak, až vlastně jako mi může probíhat jakákoliv volba. Jo? A pak je teda personální volba. Starosty, místo starostů a zbytku členů rady. A tam jenom to řeknu, a tam vlastně se navrhne jméno toho starosty a současně se řekne a navrhu, jo, anebo někdo jiný řekne navrhu prostě tajnou volbu. Jo, takže se hlasuje o tajné volbě, hlasuje se o jméno, potom teda někde tajná. Jo, ale to vlastně ještě potvrdí ta rada. Ne, ano, do té doby, než se změní ta rada.
Uh-huh. No, do té doby to vede ještě bývalý starosta nebo do volby nového starosty. Takže ještě tendence, jako by to vymění. Ještě tendence to celé. Jakože se to jako vymění, že oni si budou třeba sednout opravdu a takhle vymění. Vymění, jo. Fyzicky. Ono potom se samozřejmě s úřadem domluvíte, že si tam vezmete pauzu, prostě budete mít nějaký zasedací pořádek, prostě u toho slibu je to, se to většinou řadí tak, aby to bylo po jménech, prostě jo, jako abecedně, protože oni jako přicházíte, podepisujete, slibujete, jo, takže aby to nebyl chaos, tak prostě jako je to po jménech abecedně. Potom prostě přichází tady ta volba těch radních a starosty a radních, a vlastně potom se dá pauza, až se odvolí rada a prostě se to prohlásí a už se udělá zasedací pořádek po jednotlivých klubech. Jako jo. To všechno v rámci toho prvního zastupitelstva děláte. Není to jako dramatické, je to jako v pohodě, ale musí to být organizačně dobře zvládlé, proto jako si myslím, že ty noty jsou tam jako důležité. Najednou jako začnete zmatkovat jako a to tam přijde. Můžu se jenom zeptat, ty jenom možná se zasmějete, ale z opozice, když bude navrhujeme prostě za starostu toho a toho a teda bude se volit takovou a takovou. Můžeme dnes proti nám, můžeme jít navrhujeme jiného, jinou osobu, samozřejmě. I když budeme vědět, že teda jako... Samozřejmě, jo. Prostě to je relevantní, prostě třeba například vyhrázet volby, nebo tam máte člověka, který je prostě dokonalý a prostě chcete starosta, tak dáte ten, protože samozřejmě víte, že neprojde, že jo. Ale jako gesto, jo, to by mě zajímalo. Minimálně třeba i pro nějakou tiskovou zprávu, tak jak tady o tom mluvil Ondřej. Ale jste prostě... Že prostě jako práci se nedají odradit a prostě navrhli si samozřejmě svého starostu. Takže potom je volba, až jsem to řekla, až do dalších členů rady, pak je rozdělení úkolů v samostatné působnosti, čili kompetence jednotlivých členů rady, což už samozřejmě máte dopředu nějakým způsobem jako dohodnuto a tam se to jenom prostě řekne a ke každému jménu prostě tak jestli se dá, o to se taky odhlasuje. Je to taky lepší volit to en bloc, než jako pojďte tady se to dá úplně v pohodě, že jméno, gestce, volba. Jméno, gestce, volba. Jo, takhle by to klidně šlo a to je jako šup, šup, tam není žádná tajná volba v těch gestcích. Jo. Tam nehlasujete o jménech, že tam není žádná personálie. Jinak se podívejte na jednací řády, určitě máte uspůsobené, jak se volí personálie právě kvůli té tajné volbě. Jo, takže tam to bude přesně celé popsané, jak to bude probíhat. Jo, takže si to jako nastudovat dopředu, kdybyste ji měli. Pokud ne, nejste domluveni, tak jakože se nic neřekl. Jenom to na to upozorňuji. Je to trošku složitější. No, prostě u nás se třeba to musí přerušit, chodí se prostě do úplně jiné místnosti. Takže to je to rozdělení gestcí a potom je pověření podepisování doložek platnosti právního úkonu, to je zase starosta a místostarostové mají ty podepisovací práva. Zřízení kontrolního a finančního výboru, tam ho můžete zřídit jenom předsedy a následně na dalším zastupitelstvu až hlasovat o jednotlivých členech. A nebo můžete prostě už si jako navolit prostě, aby fungovali. Ale moje rada, bude toho dost ten první den, to první zastupitelstvo, navolte si předsedy a třeba za 14 dní my plánujeme další zastupitelstvo a dovolíme tam prostě tady tyhle věci. Takže... A s kým to projednat předtím? S kým... Tyhle ty technikálie jako na městské části si dají s kým, s tajemníkem? S tajemníkem. Pokud jste v koalici, tak prostě normálně si... Takže nevím, asi... A my to asi nebudeme vědět do poslední minuty před pochopem. Jo, ale vy už máte jako termín, jestli jsem dobře pochopil. Ale termín máte. Máte termín, ale nemáte koalici. Ne, ale... Nikdo nemá koalici. Ani koalice, ani opozici není. Taky se může stát, že tam přijdete, neschválíte si program a jdete domů. Že? Takhle bych to doporučoval. Pokud nejste domluvení a to zastupitelstvo mít musíte, nebo tam musí se naplnit prostě, tak je nejjednodušší prostě... Ho přeruší, požádat o přerušení? Přerušení ne, neschválíš ne. Program a končí se. Aha, neschválím program. Nicméně pak záleží na starostovi, na tom starým starostovi, který bude vládnout dál, kdy nám svolá to další, že? Tam je to taky podle mě ze zákona, teď neřeknu přesná, bych jako tady nemátla, jestli je to do 30 nebo do 15, možná je tady nějaký právník, možná mě někdo opraví.
On by měl zase znovu to svolat, jo. Víš, on ten náš starosta teďko v letě třeba taky, jako už teď byla poslední, bylo někdy v červnu, už to je to proti zákonu, jako jo. Že on ho svolal a na poslední chvíli zrušil. Zrušil. Jo, vy máte ještě. Zákon říká, že musí být svoláno. Ono bylo svoláno, že jo. Jak bylo zrušeno. Ani není splněna podmínka, že co 3 měsíce musí být. No jasně, to říká zákon, no. Tak to změní něco 3 měsíce, tak to změní v červenci naposledy a viděl se, že bude teď zhruba někdy, no. Takže, ale asi se nic neděje, když toho nebude, jestli vlastně s zdravíškou. No, takže, takže návrhový finanční a kontrolní, čili dva ze zákona, co máme povinné. A potom je další návrh na složení jakoby, třeba pracovní skupiny o změně jednacího řádu, návrhy na další výbory, prostě, které si domluvíte v koalici, je to opravdu na vás. Když je tam ten, já to jenom domluvím, protože bych to zapomněla, když je tam vlastně jakoby ten, se bude volit ten předseda výboru jakéhokoliv, tak se taky volí ještě o tom, jestli je uvolněný, neuvolněný. Jo, jestli je pro funkci uvolněný, pro funkci neuvolněný. Takže standardní třeba kontrolní výbor se dává standardně nejsilnější opoziční straně a bývá uvolněný. Takže ne vždycky úplně jako jsme s tím jako v pohodě asi, jak se říká, někoho krmit, ale je to potom o těch jménech. Jo? Prostě nemusíte navolit toho, koho oni jako řeknou. Jo? Vy jim to nabídnete slušně, prostě příklad je to ANO, které třeba nějak úplně jako není v souladu s Pirátama a bude to tak, že prostě někoho navrhnou jako jmenovitě a prostě neschválí se to jméno. Takže oni pravděpodobně navrhnou dalšího někoho, jo, protože si to nenechají vzít tu možnost. Jo, ještě tam jsem viděla dotaz. Já jsem se chtěla jenom zeptat, když vlastně to první vstupy, tam jsme nechali okej, jako z veřejnosti, když tam dorazí. Veřejnost tam normálně přijde, no samozřejmě. Jo. Oni mají svoje místa, že jo, prostě veřejnost a ta se jenom tak kouká, jenom jak se tam jako domluvíte. Ale říkám, to je opravdu, to je většinou je dobré, když to první zastupitelstvo je vlastně jako divadelní hra. Jo, prostě je tak nacvičené v uvozovkách a tak sehrané, tak jako víte, kdo co má dělat, že prostě to tam sedne. Jo, zvláště, když to je koalici, aby to nebylo ostuda pro vás koaličníky, že jo, prostě jako jo. Takže opravdu sejít se i v rámci celé té koalice všichni ti zastupitelé klidně, když prostě na tom bude shoda, anebo si minimálně ukočírovat ty svoje lidi, aby prostě přesně věděli, nikomu nic jako nezatajovat, aby tam najednou nebyl překvapený a ty najednou nevěděli, jak má hlasovat. Protože třeba opozice, jak Ondřej řekl, dá něco a vám to bude připadat dobrý, jako jo, a jako přitom jako, že jo, standardně. Zdržet se prostě, jako, nevím, zdržuju se, jako jo. Takže, nebo není to domluveno, zdržím se prostě. Případně vyhlásíme přestávku a poradíme se, jako jo. Kdyby tam vznikla nějaká taková situace, vždycky na to máte nárok, na tu přestávku 10-15 minut. Předseda klubu, že může požádat? U nás to jsou třeba dva, podle jednacího řádu, zase se podívejte, u nás musí dva předsedové zastupitelského klubu. Ze dvou stran. Jo, takže. Takže stačí tu přestávku. Ale podívejte se přesně do jednacího řádu, jako nemusí to být tahle podmínka, já si myslím, že to jenom o tom je, že má kdo jednací řád asi způsobený. Jinak ty jednací řády si, až budete v koalici, předělejte asi, nebo způsobte, nebo jak to říct, no, aby to nevyznělo jako hloupě. Prostě ti, co tam teďka vládli, tak se snažili tu opozici, řeknu z naší praxe, jako zkracovat, jo, prostě, jako, takže zrušil se bod různé, protože jsme tam moc povídali, že jo, prostě, moc jsme se ptali. Zrušilo se, standardně se tam dělalo takové to jako přerušování prostě slova, jako jo, že prostě přeruším diskuzi a už další nemůžu diskutovat, jako jo. Nevypínali se tam mikrofonek na 11, ale jako, tak jako standardně se přerušovala diskuze, jo, takže prostě podívejte se do jednacích řádů, třeba ten, kdo bude v tom návrhovém výboru, který vlastně to bude mít na starosti, poradte se s nějakým právníkem nebo poradte se s nějakou jinou městskou částí, která už s tím má zkušenost a prostě, ať vám to někdo projede prostě a třeba to toxické, co třeba vám se přijde v pohodě, tak jakože vás někdo upozorní, cizí třeba úplně. No,
ten jednací řád nebývá moc dlouhý, to je třeba 8 stran. Já se tam, když jdete do koalice, tak jste si už teď připravili a vlastně to první zastupitelstvo bude projednávat ten jednací řád, který jste si jako koalice schválila, nebo budete ještě pořád... Jedeme podle starého taková je domluva, protože to bychom nezvládli. Jako, hlavně nemáme ani ten návrhový výbor, který by to mohl tu změnu udělat. Jo. Takže jede se podle první zastupitelstvo, se jede podle starého, následně bychom chtěli prostě udělat ty úpravy a... Víceméně už se na nich pracuje. A schválujete na tom první zastupitelstvu, schválujete i jednací řád nebo ne? Ten už je schválený, to máš, jdeš podle starýho. No, jo, já jsem tam protože třeba je jeden z bodů je schválení jednacího řádu. Máme, protože aby kvůli zákonu. No, jako... Takže se formálně schválí ten starý, jo? To není, to pak rozeberovat, to není ten základní důvod, tam bude ještě něco jiného v tom. Tam můžou na vás hodit nějakou jako kličku, že si připravili nový jednací řád, jo, aniž by byste, a tak vy vlastně dostanete dispozici, ne, do materiálu. My ho máme, ale zajímavé je, že prostě do 14. listopadu nevadí vůbec ten stávající jednací řád. A už máte srovnané, že je tam změna? Není, jenom se odvolávají, že to je na nějaké zákonné ustanovení, ale mi to přijde hloupost, tam něco ještě... Tam jako zákonné ustanovení není, no. Jestli to máte, jako, že to máte v elektronické podobě, prohoďte si to prostě srovná vodou prostě, tak si to zažádejte, tak to, že nemáte v elektronické. Zažádáme, to vyřešíme. Jo, zažádejte si a normálně si je podobné jak ty dva a je tam vám nejde prostě. Můžu tam na vás něco nachystat, jako kličku. Jako bývá standardní praxe, že pokud ty orgány sami dávají jednací řád, takže vždycky na začátku, když je nějak nově nebo nějak se promění, takže přijímá svůj jednací řád na svém prvním zasedání. Takže jako je možný, že jako takhle. Jako bývá to praxe, byť jako zákonem to nařízení není a myslím si, že ta kontinuita jednacího řádu tam klidně být může, ale pokud jako tam u vás je běžný, že se jako na prvním jednání odsouhlasí to, i to staré znění, tak si myslím, že to není. Já dotaz vidím, já zase bych si nezapomněla myšlenku. Je dobré, podívejte se na to předešlé ustavující zastupitelstvo. Jak to probíhá, jestli máte steno nebo video, prostě mrkněte se na to, jak to tam bylo. Na zápis, jo, prostě minimální zápis tam musí být, jo. Jestli se ty body nějak, ony ty standardní věci neměly měnit, ale jestli tam na vás něco nechystají, prostě jo, jako jo. Že vy máte teda úplně nestandardní situaci, že jo, prostě někdo, kdo už ví, že je v opozici, tak to ví, že jo, prostě a koaliční připravují tady tuhle zastupitelstvo. Ještě jsem tam viděl, ještě tam vzadu nějaký dotaz. Jaká to mají ještěšky, když jsme o těch jednacích řádech, já jsem podával kdysi interpelaci jak na Magoši, tak i na Štyřce. A teď už si nepamatuju, který jeden z toho řádu to byl, kde větší okruh, jestli na Štyřce nebo na Magoši, ale bylo by dobrý se na ty jednací řády se podívat. Vím, že teď fakt nevím, jestli byla Štyřka na to Magoši, že jsi to musela akorát ráno, jo, jít tam osobně. Pak jsem musel nějak trefit do nějakého časového bokínka mezi bodem X a Y, a když si prostě šel na 2 hodiny na 3 venom domů, tak si přišel vozem, že jsem se zamusil domů. A není to, kdy vystupují občané, není to, tak to taky máte asi zakotvené v jednacím řádu, my to taky máme teda bohužel třeba na 1 hodinu, což je jako když začne zastupitelstvo v 9 nebo v 10, tak vlastně se to opravdu musí na tu 1 přerušit a prostě, a takhle jsme to měli pitomně, už to tam tak není, že vlastně před tím začátkem, či v 9 nebo v 10, před 9, před 10, musel ten občan přijít, zaregistrovat se, čekat do té jedné, takže je to na celý den dovolená prostě podle mě, jako jak bych si mohla dovolit tam prostě přijít v 10 a pak v 1 a jet přes půlku Prahy, že z práce, nebo já nevím, jako jak to. Takže toto mi samozřejmě třeba toto je jedna z věcí, kterou se budeme měnit. Chceme odpolední, pravidelné, měli jsme to jednou za 3 měsíce, takže pak bylo agendy prostě 40 bodů, že jo? Takže prostě chceme, aby to bylo v odpolední hodinách, aby i to bylo příjemnější pro ty lidi, jako jo. Můžeme jednat do 10, někdy můžeme jednat, když budeme každý měsíc, můžeme jednat prostě méně, můžeme jednat díl, že jo, prostě jako jo. To je podle toho. Chcete to zkrátit na měsíc, jestli to zprávě? No samozřejmě, protože oni teďka opravdu nám to dávali fakt tu nejzazší možnou lhůtu a na to, že prostě je to čtvrtá největší obec, mám pocit v republice, městská část Praha 10, tak si myslím, že je to
jako šílené, jo. To zvládnout prostě, pak jo, prostě tam jsi do noci a od desíti, od devíti člověk nemá šanci to potom jako pobrat všechno, jako. Nejdelší naše zastupitelstvo bylo do půl třetí do rána, od desíti. Dotaz ze tvých zkušeností, je lepší vytvářet spíš jako více komisí na výboru, nebo je nějak jako zhrupovat dokopy a mít jich jako spíš méně? Jo. Ty výbory by víceméně měly kontrolovat, nebo kontrolovat být křížově, přeřeknu to příklad, mám gesty životní prostředí jako pirát, a ne, výbor by měl mít někdo z jiných koaličních partnerů. Jo? Výbor. A komise je poradní orgán toho radního. Tam už by měl mít ty svoje odborníky, tam už by měl mít ty svoje lidi. Protože ta komise to je pracovní skupina. Komise není prostě jako výbor. Má trošku jako jinou, jo, a taky se rozhodněte, jestli se tam pustí opozice, v jakém složení prostě, jo, jako kolik tam těch opozičních dáte. Je to samozřejmě demokratické, ve výborech určitě, jo, a v komisích. Já to, bych to tam nemohl, chceme to stavět víc na odbornících, jo. Omlouvám se, můžu mi technickou jenom, kdo je stálo teď na panu místo pan Dětnej? Kolik máte lidí, kolik máte aut? No, tam se dostane, máme dvě auta, takže ještě kdyby někdo vás podobí. A jede tam někdo na druhou stranu řeky, čili jako kterému je tak těžká? Potom myslíš. Výbory, krom těch ze zákona, máš finanční a kontrolní, tak standardně se to se zřizují výbory podle těch stěžejních gestí. Jo, řekla jsem příklad výbor životního prostředí. Zase to záleží Praha od Prahy, to je pro mě důležité. Jestli jsou to velké investiční stavby, třeba příklad radnice, jako děláš prostě výbor pro strategické investice. A nebo je to menší Praha, která potřebuje řešit tu zeleň, tak je, jo, jako prostě je to, a těch výborů je opravdu na té koalici, kolik si jako zavede. A samozřejmě je to i o lidech, tak se nám vůbec jako měli dát jako pokus, aby tam někdo pracoval. My máme pět výborů a komise se budeme ještě ladit, jako výborů máme pět. Já jsem se díval na vaši pravu, vy jste zhruba stejně situací jak my, no, jako zmišlel. Jo, je to 110, tak by máte nějaký. Tak, 110, nějakou 106. No, a já jsem právě to srovnával, když tam máme pravu. No. Okay. Komise ještě nemáme úplně přesně. Ty stávající, tak ty stávající, jasně, no. A ty jsou vyloženě prostě, když se na to podíváte, tak prostě jsou i složené opravdu z nezastupitelů. A tam, tak by to mělo být, jako, jo. Pozvěte si lidi třeba, nevím, ze zelených, kteří neuspěli ve volbách, máte s nimi dobré vztahy, kteří třeba rozumí těm environmentálním tématům, a my třeba tolik ne, jo, jako, nebo jiná oblast, jedno prostě, jako, pořád říkám, že životní prostředí, protože to tak mám v mysli. Přemýšlíme si ještě něco k tomu, co jsem neřekla. Asi všechno, ale spíš se ptejte. Myslím, že to potřebujeme. My se udělali, že ty výbory jsme nechali, jeden jsme dokonce zrušili, máme tam čtyři, a to se podle potřeby budeme domluvovat. No, jasně, on se to dá zřídit a může zaniknout, jo, prostě v průběhu, nemusí se držet celá čtyři roky. To komise platí stejně. Přesně, komise můžeš mít na určitý konkrétní projekt, můžeš mít komisi, jo, a pak prostě skončí projekt. Takže skončí projekt, skončí komise. Na Zdalsvici byly jenom dva výbory a všechno ostatní byly komise, ale byly tak jako, že sociální věci bylo třeba do 4 do 5 různých komisí, seniory a tak dále, takže my to chceme trošku, pokud se nám to povede, upravit a více výborů dát. Já vím, že výbory schvaluje zastupitelstvo, než to komise určí rada, no ale prostě
Uvidíme, jak dopadne. Kdy máte to vaše výzvy, kdo jsou s tou výzvy? No, my jsme měli 7 napadení na volby a všechny jsou dnešním dnem smetané pod koberec, jsem dotknuté. Takže myslím, že to bude přesně 15. den, takže já nevím, jestli to bude teda vycházet na 22. nebo 23. Tak to budou možná mít dřív, jestli budu podívat, jak to u vás probíhá. No nevím, už máte. Vy už máte, právě, no. Kdy máte kdy 15. 14. A my se napadli taky volby, já jsem se dneska dověděl, že jsme měli dvě napadení na Praze 8, jedno bylo to mé a druhé ani netuším, že jsem se nedověděl. No. Ale to je, takže vy si tam, pokud nemáte, nebudete mít koalici, asi neschválíte program, budete domů. Tak přijďte se všichni, prosím vás, podívat, přijďte nám fandit. A to musím říct, to je dobré, dobré cirkus u vás. Možná u nás to opravdu bude tak na místě, že budou prostě lidi říkat, jako, co jste tady, jako to, co jste nesložili koalici, jako fakt se... A nevypadá to, že by do toho týdne se aspoň nějaké memorandum prostě, abyste už věděli. To jsme museli vypnout všechno k záznam tady, jo. Jasné. A já jsem se chtěl zeptat, jaký mají, já to chci znovu slyšet, protože už jsem slyšel a furt to mám takový na vodě. Jakou tu kompetenci, jako má ten výbor, k čemu tam je a k čemu je ta komise? Tu komisi chápu, ta radí tomu radnímu, co je velko zodpovědný, ale ta komise, jak potom vystupuje, když chtějí ten výbor, když oni chtějí třeba opoziční zastupitelé dát nějaký návrh ke schválení, že jo, tak asi kvůli tomu ty výbory jsou, aby mohli ten návrh podat, nebo jak to tam je? Výbor je poradní orgán zastupitelstva. No. Jo, to je rozdíl. Komise je pro radu. Takže co projde výborem, to jde potom do zastupitelstva a schvaluje se tam. Takže je to vlastně předživejkání pro ty zastupitele. Jo, komisi... aby tam nedocházelo na tom zastupitelstvu to, že tam prostě budou padat věci, které prostě neuvidí ani koaliční, což je paradox, ale prostě i ta opozice na to být připravena, takže prostě i ta opozice má právo samozřejmě pracovat v tom výboru a nemůžu potom říkat, my jsme o tom nevěděli, jo? Oni prostě mi samozřejmě všude je obsazujte prostě do těch výborů. A můžou být napříč prostě opozice, jo, tam jde o to, aby se vůbec vědělo, že se pracuje, protože kdybys měl jednou za, třeba řeknu paradoxně, jak jsme to měli my 3 měsíce zastupitelstvo a nebyly by komise výbory, nebylo by to, nebo bylo by to usekané jenom na ten zákony, ty dva, finanční a kontrolní, tak vlastně nikdo neví prostě, co se tam děje a co se připravuje. Vůbec nikdo. No vlastně bylo právě, byl jenom komise a komise právě ještě to, že je poradním orgánem rady a není otevřená. Není otevřená většinou. Na výbor může přijít občan, že jo, prostě můžeš tam přijít jako zastupitel, tohle je pořeční, no, ale může být otevřená komise, že jo. Může být i otevřená komise, a nebo může být komise uzavřená pro veřejnost, ale když tam někdo přijde, tak se dá o tom hlasovat a prostě přijme se ten člověk. Jasně, vyjímají se jenom, když se jedná o osobní data. A to je zase, pozor, tady to jestli je to otevřené, uzavřené a tak dále, jak tam chodí, je to v jednacím řádu těch výborů a komisí. Jo, to je zvlášť zase, je jednací řád zastupitelstva, jednací řád výborů a komisí, jednací řád rady. A v koaliční smlouvě to může být, že? Ty výbory, jak můžou, to musí být, jako jo. Tam, ne, jakože jestli chceme vlastně otevření, že? Hele, tam asi ne, tam je to zbytečný, to máš spíš jakoby technickou jako záležitost toho procesu jednání prostě, no, tam bych to nedávala do koaliční smlouvy. Může, a pak kdyby někdo hlasoval proti tomu, tak porušil koaliční smlouvu, no. Kdo koaliční smlouvy, jenom prostě dáš jméno a jestli je uvolněný, neuvolněný, jo, tam prostě... Jo, já jsem myslela, že jsi něco lepší. Tak by to jmenovitý hlasování radní. Jo, jmenovitý hlasování radní. Jste se domluvili v koalici? No, jenom potom jako přemýšlíme. No. No, jako je to taková jedna ze zásad, nebo ze zásady, já nechci říct úplně slovo zásada, ale taková, že na to můžeme vypnout. Jo, jo. Já si myslím, že už je nás tady tak málo.